vyslila svět. Máme návěstí. Nezapomínejte, že ještě předtím měl nenávistný jmen. Nezapomínejte také, že není sluvin na celého pána. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. Toto je má krev. Kde smlouvy, která se prolévá za všechny. Tento kalich je nová smlouva zapečetěnou krví, která se na vás prolévá. Co je pro vás nejdůležitější jako pro režiséra na inscenaci tohoto typu? Počasí. A potom to, aby ti lidé, kteří zdánlivě nemají hlavní role, aby se na ty poslední zkoušky přece jenom dostavili. Protože když učedníci třeba zkouší poprvé a nakonec nedají najevo pro diváky zájem o Kristovo učení, nebo když zbrojnoši nejsou dostatečně razantní, tak se celý ten výkon těch hlavních představitelů může poněkud oslabit. Takže tohle je důležité, protože s těmi lidmi, se kterými zkouším půl roku, s těmi herci, tak na ty jsem věřil, že to půjde dobře. Já tě budu vždy následovat. Petře, ještě této noci, dříve než toho zakokrhá, třikrát bude zapřeš. Ne, mistře, i kdybych měl jít s tebou na smrt, i kdybych měl zemřít s tebou, tak já tě nikdy nezradím. To je původní skladba, která vznikla k tomuto představení, nebo? Ano, to je původní skladba, složil ji náš pan ředitel, pan Kučera, který studoval skladbu v Teplicích a vlastně pro tyto příležitosti ji složil. Dříve se pouštěla z CDčka, ale pak jsme si řekli, že by bylo hezké to hrát naživo, když už máme takové ochotné, vlastně amatérské umělce, kteří hrají to divadlo, tak jsme si řekli, že my učitelé a vlastně i profesionální hudebníci doprovodíme tuto hudbu naživo. Máš pro ně důležitou zprávu. Musíš spolit hned. My dáli spát a přijde si návod. Posadu přijde v tuto možný hodinu. Nemíte si nám pořádem. Jo, jo. Kajfáši. Hledáte prýmého místa. Hledáte Ježíše Nazareckého. Uvím, kde budete zvečer. Už toho. No, byla už loni živá hudba, ta hudba mě k tomu vlastně dostala, protože hudba Marka Kučery je nádherná, neskutečná a dokonale doplňuje to prostředí tady a lidi, kteří to dělají. Takže ta parta se vytvořila opravdu velmi šťastně. Abba, Otče, to by je všechno možné. Odej mi ten kalich hořkosti ode mne. Ale ne jak já chci. Ale jak ty chceš. Koho hledáte? Hledáme Ježíše Nazareckého. To jsem já. Já jsem Ježíš. Ne, já. Ne. Já jsem Ježíš. Kouzly uzdravuje nemocné. Viděl jsem to. Vyhání démony s pomocí démonů, říká si židovský král. Říkal, že nechá postavit chrám a ve třech dnech jej opět vystaví. Říká ještě horší věci. Tvrdí o sobě, že je mesiáš král přislíbený židům a že když nebudeme pít jeho krev a jíst jeho tělo, nepoznáme věčný život. Ticho! Ten člověk vás všechny očaroval. Nic na ta obvinění neřekneš. Ptám se tě, Ježíši z Nazareta, jsi mesiáš, syn živého Boha.
Jsem. Vy jste se chopil režie až teďka někdy v nedávné době. Já to dělám teprve druhý rok, vlastně s tou Markovou hudbou. A nemyslím si, že se změnila ta základní organizace. Ten prostor tady je dán a to už Brambor Nárovec nějak vymyslel. Co si myslím, co jsem přinesl já, je herecká práce pro jednotlivé hlavní představitele. Propuste ho! Propuste mého mistra! Vezměte si zpátky svoje stříbrné, nechci je! Zřešil jsem a zradil nevinnou krev. Když myslíš, že jsi zradil nevinnou krev, je to tvoje věc. Vezmi si své peníze a jdi. Teď u svého mistra stejně nezachráníš. Jdi, jdi už! Stráže, pusťte veleradu a ostatní bedlivě hlídejte a nedojte k násilnostem. Slyšel jsi, co všechno na tebe žalují? Jsi židovský král? Mé království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, mí učedníci by nikdy nedovolili, abych ti byl vydán. Takže jsi král? Proto jsem se narodil. Dnes v rohaní a v tomto člověku. Ne, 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 ne. Byla pro vás role náročnější herecky nebo fyzicky? Letos to nebylo tak fyzicky náročný, protože bylo hezký počasí. Takže letos to bylo tak 50 na 50, ale bývá to spíš fyzicky náročnější z důvodu toho, že bývá dost zima. Takže který rok, kolikátý rok vyhrajete? Já hraju třetí rok. Třetí rok. Mění se to nějak pro vás? No tak poslední letos a loni nás režíruje František Zborník, což je vynikající vedení, takže v podstatě z nějakého spolku dobrovolníků se stalo v podstatě regulární divadlo. Udělej zázrak a já ti slibuji, že budeš na mém dvoře žít v blahobytu až do konce svých dní. A nikdo ti nestří ani v lásce. No tak Ježíši, co říkám? Mlč. No tak, čaruj, čaruj! Sedíš a mlčíš. Nebavíš nás. Jsi podvodník a navíc jsi nudný. Vezměte si ho pryč. Já nevím, proč bych se tohoto člověka měl bát. A o tvém osudu rozhodne Pilát. Nudný a kazíš mi mou dobrou náladu. On není mesiáš. Je to podvodník a rouhač. Osvoboď Barabáše. Barabáše! Osvoboď Barabáše. Dám se vám zvolu. Kterého z těch dvou mám osvobodit? Ježíše Nazareckého nebo Barabáše? Propust Barabáše! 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 Propust Barabáše! Propuste Barabáše! Oj, pane! Propuste ho! To ty! Barabáše! Táhni si mezi své! Aho! Co mám tedy udělat s Ježíšem Nazareckým? Dej ho! Ukřižovat! Ukřižuj ho! Ukřižuj ho! Ukřižuj ho!
Vždycky, když proběhne nějaké představení, tak jako nějakým způsobem ho vnímáte. Dostáváte třeba hned nápady, co by ještě jste udělali jinak? Nápadů mám spoustu, ale já myslím, že jsme to představení dotáhli do určitého takového, zase ne vrchu, ale do určitého stádia, a další vlastně nějaké velké změny asi při tomhle tom nenastanou, ale určitě jako máme co vylepšovat, nějaký ty nápady tam jsou, jak to zlepšit, takže určitě se nudit nebudeme. To vy ho chcete dát na křižovatku. Ne já. Je to vaše vina. Já nenesu vinu na smrti toho člověka. Já nejsem vinen krví toho člověka. Jeho smrt ať padne na nás a naše děti! Udělejte, co si chcete, ale můj pane, prostě to udělejte! Jak je tvé přání? Pohleď, výsosti, tvůj korunovační průvod už se řadí a tam nahoře, na Golgotě, tam budeš královat, tak pojď, pohni se! Tak se hni! Když jsme u těch novinářů, tak ostatně vy asi taky nebudete od nějaké nadace věnující se pašivým hrám. Ne. Vy jste taky novináři nebo reportéři. Takže jako tyhle ty věci, i ta i vlastně ten tisk a podobně k současné době patří. No. Kdyby jsme to hráli ve středověku, tak určitě tady taky nějaký posel, který to někam zahlásí, co jsme tady dělali. Jak jste spokojen s výkonem svých svěřenců? Já jsem obrovsky spokojen, protože to je skupina, která se nakonec schází až na premiéru. Takže my vždycky trneme, jestli nakonec se všichni učedníci dostaví a celá zbroj, jestli bude, jestli dokážeme koordinovat dobře hudbou, a když to takhle vyjde za takového počasí, tak já jsem šťastný. Pohleď, na tomto kříži zemře
Ježíš Nazarecký, židovský král! Oni nevědí, co činí. Veďme! Chtěl si božit rám a ve všech dnech měj za sebe stavě. Zachraň sám sebe a sestru z kříže. Ukaž teď, svůj mesiáš, izraelský král. Na mě! A dní se stoupí z kříže, abychom to viděli. Uvěřili! Jiné zachránil, a sám sebe zachránil, jeli Mesiáš, svět Boží. Ano! Jestli seš ten král židovský, zachraň sebe, hlavně mě! Dá! Ty se neobáváš Boha? Jsme odsouzeni ke stejnému trestu. Jsi právem, ale on nic zlého nevykonal. Ježíši! Pamatuj na mě, ve svém království. Amen, králíku. Ještě dnes budeš se mnou v ráji. Jsi můj. Proč jsi mě opustil? Pod krv. Hele, tady to cáklo, jo? Jako jo? Na dálku to není vidět. Já bych si měl myslet na příští rok, tak aby takhle... V pohodě, hele. Cáklo to, efekt byl. Spokojený. Já jsem spokojený, hele, nikomu se nic nestalo, tak to je dobrý. Představení se nám na 100% líbilo. Přesto vám položím hloupou otázku, proč to děláte? Víte, že ani nevím. Jednou jsem si to vymyslel s kamarádama a nějak z toho nemůžu vystoupit. Ale já si myslím, že tradice by se měly dodržovat a když zanikly, tak by se měl vždycky někdo najít, kdo by je zase pozvedl, no a hol to vyšlo na nás, takže asi v tom bude muset pokračovat.